Tak, vítejte u nového pokračování. Jestli tady takhle vidíte, že jsme něco čítli, tak to bylo omylem. Hned jsme si Ano, to bylo omylem. jestli ten blog u nás zrovna najdete, tak ten neplatí, ten nevíme. Nebojte, dal jsem ho zpět, takže se nemusíte bát, že bychom cheatovali, to ne. Akorát si tady budeme dávat prostě timeset die, ať. Tak, pardon za malé zdržení. Jinak jestli chceš, tak dej to a můžeš se podívat na. Jako je to sice zatím malý dům, ale aspoň něco. Já mám nějaký tin ore. Já železo. Železo, to ne, já to železo. Jo, vyrobil jsem nám jeden iron klump a obal. Se kouknu, co to je za blok, ale ten se asi ne. Počkej chvilku, já ho. Jo, a můžeš dát prosím ten plugin World Edit pryč. Jsem to prostě. Jsem to a všechno. Co? Zničil kupec a všechno. No tak ho nebudem používat, nebudem si ho všímat. Čau, uděláme podlahu. Počkej, kde je pec? Pojď mi. Já mám u sebe pec. Tak mi hoď i s craftingem, i s uhlí, prosím tě. Hej, tak máš tenhle kobl? Jo, no. Jo, můžeš mi dát prosím ten marble, co máš? A ještě uhlí. Ještě uhlí, prosím tě. Hej, máš uhlí. 6. Máš uhlí? Jo, 6? No, tam se zavol, venku. No já to dám takhle do rovny. Čo bychom mohli udělat tu kombinaci? Marble a tmavý dřevo? Ok, jak to vypadá? Jo, to vypadá docela hezky, hele. Se podívej. Jo, to je hezky. Taková šachovnice. Máme plno těch, ještě česky potřebujeme. Jenže já teď nevím, jak se dostat k ní. Hej, tenhle dům prozatím stačí, ne? Jo, nevíš, jak se No a já se musím dát jinou sekeru než dřevěnou. Jak je tady ten World Edit. Nevíš, jak se portnout k waypointu. Ne? Waypoint a dodá. OK. Potřebujeme jeden smaragd. Oj, za 5 diamantů, jo to. Potřebujeme jeden smaragd, aby jsme si mohli koupit tu supermapu. Počkej, já bych měl mít. No, jo, vlastně já mám jenom 3. Tak nic, já mám jenom 3 víty. Tam bylo totiž za 15 vítů jeden emerald. Ne. A já mám bohužel jenom 3 víty. Letíme pak raketou. Kam? Na měsíc. Tak jo. Jestli tady teda je, jak se to jmenuje.
Kdo? O. No. Kámo. Já si pokazil. Nevíš, čím se vypíná to? No, si dělám. Ten many items. Jo, očkem. Co? To není to tady. Ještě 5 minut bude. Jo, máme už postele, jo. Máme 6 na postele. No. Máš ještě home tam u toho písečenýho, ne? Jo. Počkej, já si tam portnu, vezmu všechny věci a pak si portnu zpátky. Portni se tam a natěž nějaký písek. Jo. Tak počkej, ale neportni se hlavně, jak se ho dostanem zpátky. Počkej, lomeno set. At home. Počkej, já se portnu. Nejdřív si udělám lopatu. Já tam mám set home, tak se nedí. A tady nakopu ten písek. Wow, to je zajímavé. Říkám, to je zajímavé, jak tady prostě měli tu cestu té farmě, ne? Já jsem byla čest. Ale tady jsou ještě víty. To jsou nějaký zajímavý indexy. Mně se tahle vesnice také líbí. A tam už máme baroček. Tady bude nějaký město. Tady bude nevesnice. Říkám, mě vždycky trvalo najít vesnici. No, ale když máš tu minimálku. Mohli bychom teď natáčet, ne? Nebo Teď my už natáčíme. děláš si srandu? Já celou dobu natáčím. My točíme celou dobu a to jsme o tom neřekl. Já jsem říkal, natáčíme. No nic, tak zdravím diváky, no. Jinak dej si mikrofon k puse, teď tě blbě slyšet. Já mikrofon žádnej nemám. Jo, ty máš ten notebook. A nebo už to ukončíme tak. Konec tohoto videa, děkuji za shlédnutí. Jestli se vám video líbilo, tak nějaký like, odběr. Čau.